Dobře jsem je vycvičil. Vycvičili? No, tak promiň, vycvičili.
No, se zbraní to slušně umí. No, však jsme to naučili. Co teď ale budem dělat? No, tady zůstat nemůže. Mám nápad, Němci. Tam jsem stále král. Tam si snad to pomůže. To je nápad. Já potáhnu. Ty zpívej, ať jsme brzo na hranici. No a jakou dáme, mistře Jene? Kdo jsou boží bojovníci? To jsou boží bojovníci a zákona jeho. Musí z něj melodí. To rád nemusíte. Už vím, jak to zaspívám. A věřte mi, jim to nedojde. To jsou boží bojovníci.